Tak výhoda je to, že před odjezdem nás čekají Vánoce, takže moje příprava bude hlavně v konzumování velkého množství salátu a řízků, takže to bude asi jediná příprava. Počítejte s tím, že mě na úvodních snímcích uvidíte tak o 10 kg těžšího. Vlastně asi jakýkoliv. Všechno, co nebude rejže nebo kokos. Já si myslím, že bych si vzal možná i ten polštář, ty brďo. Ale to říkám teď, takže nevím. Tak já jsem takový sběratel zážitků a myslím si, že takovýhle tábor pro dospělí se nenaskytne jen tak, takže když mi přišla tato nabídka nebo tato šance vlastně se účastnit, tak jsem nepřemýšlel ani minutu a hnedka jsem to vzal, protože prostě já chci těch zážitků v životě co nejvíc. A jestli chci vyhrát, tak to uvidíte samozřejmě. No tak s výhrou udělám to, co měl udělat každý člověk v mém věku, a to je to investovat do něčeho rozumného. Nechci, aby to znělo úplně jako kliše, ale prostě naložit s nima tak, aby mi to v budoucnu přineslo těch peněz víc. No popravdě se asi fakt nejvíc bojím toho hladu, protože u mě je dost známý, že já si dost běžně objednávám 3 porce oběda k jídlu a jelikož tam toho jídla moc nebude, tak to by mohl být docela problém.